Time 1:36, goal by Team Russia, score player number 14, Vladimir Garevskih, assisted player number 7, Pavel Semenov. The match score is Estonia 0, Russia 1. Čas 1:36, branku Ruska vstřelil hráč číslo 14, Vladimir Garevskih, asistoval hráč číslo 7, Pavel Semenov. Branku Ruska střelil hráč číslo 16 Roman Druženinský bez asistence. Stav utkání Estonsko-Rusko 1-2. Goal by Team Russia, score player number 50, Alexander Zavertiaev, assisted player number 7, Pavel Semenov. The match score. Estonsko-Rusko 3-3. Henrik Talme. The match score is Estonia 3, Russia 3. Čas 16:03, branku Estonska vstřelil. Time 45:11, 2 minutes penalty for incorrect hit. Čas 9:29, vyloučen hráč Estonska číslo 3 Johan Strömfeld na 2 minuty za sekání. Ruska hráč číslo 12 Dmitrij Uglanov za nedovolené bránění.
8 branku Estonska střelil hráč číslo 19 Ryan Kivi, asistoval hráč číslo 61 Jonas Thompson. It's my